pokračujeme, naše jízda pokračuje z města Kos do města Kefalos přes celý poloostrov, který má 45 km. Musel jsem si zastavit, sotva žijeme. Podíváme se, jak se na to tváří ostatní. Hello, this is Moon. Hele, ta Radka se chlubila, že měla v Dubaji 50 stupňů a my v Řecku 44. To taky není špatný. Máme ještě vodu nebo nemáme? Takovouhle poušť jsem ještě nezažil.